Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Ford Street Racing. Pokračujeme v šampionátu pro jednoho hráče s jedním autem. Potom nás samozřejmě budou čekat ještě týmové šampionáty, ale to až asi příště, protože jak jsme zjistili na konci minulého dílu, tak tady ty tři zamčené šampionáty se očividně budou odemykat přes ty týmové šampionáty, podle toho, co nám tady sděluje ten projíždějící řádek dole. Dneska každopádně nás čeká tady ještě High Performance, kde máme na výběr buď to Mustanga GT koncepta z roku 2004, anebo Sierra z roku 87. Ten Mustang má lepší úplně všechno, akcelerace mají stejnou, takže není důvod brát něco zleva. Tohle je moje velmi oblíbené auto z Fordu 3, kde tedy má žlutou barvu s černými pruhy. Tady si barvu můžeme zvolit, jakou chcem. Ta žlutá je taková divná, taková nazelenalá, takže asi vybereme něco jiného než žlutou barvu. Já bych vybral tady tu stříbrnou, tak tomu vypadá docela dobře. Čekají nás klasicky 4 závody, jdeme rovnou na to. Uvidíme, co tady budeme mít za další autíčka. Jsou tam nějaké další Mustangy, jako máme my. A pak je tu docela zajímavé, že jsou tam, myslím, že rally auta, takové ty malé placáčky, co byly vepředu. Tohle jsou nějaký Escort, nebo co je to tady před náma. Nebo ne, to jsou tam ty Sierry. Každopádně, wow. Tyjo, teď jsem tady úplně vylítnul, protože jsem totálně nevypočítal to zatáčení. Já jsem těsně před tímhle dílem natáčel ten minulý díl, kde jsem jezdil s tím pick-upem. A to auto vůbec nezatáčelo v porovnání s tím Mustangem. Ten Mustang zatáčí tak moc, že já jsem totálně zatočil mimo trať. Takže teď už jsem se na to snad trošku zvyknul a už to půjde v pohodě. To auto je samozřejmě extrémně rychlý, jak vidíte, dole ty kilometry za hodinu. Svíští to úplně skvěle. Wow. Jsme trošičku rozšrotovaní, ale to nevadí. Každopádně, abych to dořekl, tamhle ty placáčci vepředu, to jsou rally auta. Ve Fordech trojkách. To klasicky máte v offroadech zařazený. A tady to z nějakého důvodu mezi těmi nejvýkonnějšími autama, což mi přijde dost misplacenutý teda. Myslím si, že by to mělo být spíš v kategorii, když už tak těch středních aut, které jsme jezdili minule, ale to nevadí. No já si musím trošičku začít soustředit na tu jízdu, protože jak tady povídám a vůbec se nesoustředím na tu jízdu, tak jsme tady pátí a máme druhý kolo, takže by bylo na čase to trošičku pohnat. Jinak vidíte, jak jsem strašně rozbitý a vidíte, že furt jedu tak nějak jako stejně rychle jako ostatní, takže myslím si, že to fakt nemá žádný vliv na jízdní vlastnosti auta. Tady už dvakrát po sobě jsem to nevybral, tu zatáčku. Budu to muset začít brát trošičku prudčeji asi. A jsme teda čtvrtí, ale dojíždíme to, teď teda o to dohnat úplně. Máme na to jedno kolo, já si myslím, že by to mohlo jít. Tady bylo prostě jenom o to zvyknout si na tady to auto po tom, co jsem jezdil s tím nezatáčivým pick-upem. Tohle jsou ty mrňousové, jak jsem o nich říkal. Jsem to probrzdil pro změnu zase moc. Ale lepší probrzdit moc než málo, očividně. Protože to, že zabrzdíte, vás nespomalí tolik, jako když se vymáznete. My jsou tady tři dokonce, tři tady ty placáčci, kteří... Jo, teď jsem to konečně zajel dobře, ale on mě tady dobře vyšpouchnul, týpek. Nějak jsem to ustál, on bohužel to ustál líp než já ve výsledku, takže jsem druhý. A to nevím, jestli ještě dojedeme, asi ne, tam už bude konec. Tady už to nemám jak stihnout, nebo mám. Jsme rychlejší na rovince, ale on byl blíž, takže bohužel druhá pozice hned v prvním závodě. Trošičku škoda. No, nedá se nic dělat. Měl jsem hodně špatný start, tak snad to doženem. Tady tedy můžeme vidět, že je tam víc těch mrňousů. No a tady náš nádherný Mustangík. Jo, tady tu mapu jsem ještě nejel. Tak, teď jsem trošičku rozhozený tím, jak to tady bude vypadat. Ale vypadá to, že to bude mít dost pozvolný zatáčky podle minimapy, což by mohlo sedět mě. Dobře, to úplně pozvolný není, ale nějak to vyšlo. Tady je problém, že my jak se zpomalujeme, tak nám ten první trošku ujíždí, takže já se potřebuji rychle dostat dopředu.
A co je hodně divný, že tady ty mrňousové jsou asi rychlejší než my, což by jako být neměli. Máme prostě závodního Mustanga, tady to je nějaký rally auto, prostě dělaný do terénu, pokud vím. Rozhodně by to tady nemělo soupeřit s našimi Mustangy. A vypadá to, že máme max speed lepší, akorát oni mají asi lepší akceleraci, tak možná to by jako být možné mohlo. Tak, teď jsem to říznul moc, jsem myslel, že tam bude otevřený a bylo tam svodidlo, by neviditelný. Jo, tady jsem to zatočil nějak moc. Pořád jsem ještě úplně nevychytal, to já jsem tam přibrzdil trošku a zatočil jsem, protože jsem myslel, že to bude zatáčet málo a ono to zatáčelo víc. Tak, teď je tady hodně prudká zatáčka. Já jsem ho chtěl narazit ze zadu, což se povedlo, ale velmi částečně. Tady stojí nádherně říznout, kde oni toho očividně nevyužívají. A teď jsem dobře sešrotovaný, když to vidíte tady. Tak, na rovince bych měl mít v zásadě nejvyšší max speed tady, takže bych si měl nahrát náskok. To je co svižná trať tohle. Tady to chtělo se držet napravo, abych se sklouznul po té zdi, abych po ní takhle do ní nenarazil. Zkusíme ve třetím kole teda. A tady už jede další Mustang, který má samozřejmě nějaký velký speed jak my. Ale zatím dobrý. Tak ještě nějakou minutu bude trvat tohle kolo. Zajímalo by mě, jestli jsou tam takhle nějaké jako speciální trati třeba pro ty rychlejší auta. Protože tohle je prostě taková otevřená delší trať. I s tady těmi rychlými auty to jedeme minutu 20. Zase špatně. Jedeme to minutu 20 a ve vysoké rychlosti, kdybychom tady jezdili s těmi klasickými vozy, tak to bude trvat strašně dlouho ten závod. Takže je možné, že jsou tam nějaké specifické tratě, některé jsou podle mě jako pro všechny druhy aut. Ale některé mapy budou asi třeba jenom pro ty nejrychlejší, některé jenom pro ty nejpomalejší. Protože tam myslím, že byl i závod, kde jsme měli kolo zajetý za 50 sekund s těmi klasickými vozy, tak tam s tady těmi auty bychom to měli za půl minuty třeba, nebo bychom tam možná ani nemohli jezdit, že by to bylo moc takový zatáčivý. Ale tady je to nádherný, tady jsou prostě pozvolný dlouhý zatáčky. Já teď zkusím schválit takhle jako víc zpravo. No, moc to nefungovalo, no. Chtěl jsem se sklouznout po té zdi. To moc nevyšlo, ještě jsem se tady bohužel křicnul jednou vlevo, což mě dost zpomalilo. Teď si musím dát pozor, oni mají to ještě větší speed, tak jsou rozjetý. Ale dobře se mi ho povedlo tady nahnat do té zdi. My jsme se ho zbavili, na chvíli minimálně. On je někdo vedle nás, jo. To nevím, jestli to je on, nebo někdo jiný zase. Ale zbavili jsme se ho, alespoň na chvíli. Držíme si první příčku a teď potřebuji první, protože minulý závod jsem byl druhý, tam jsem to pokazil. Takže jednak je dobrý, že teď jsou vepředu Mustangové. Tady je vidět, že ty Mustangové mají větší max speed a to je tady v té mapě lepší, takže Mustangové to tady prostě šoupli všichni na přední příčky. A ty rally autíčka, myslím, že RS200, nebo tak nějak se to jmenuje, jsou za náma. A nedosahují zkrátka našich rychlostí. Tak, to je třetí kolo, takže to už by měl být cíl a první pozice je tedy naše. Tak, můžeme vidět teda, že Mustangové RS500, aha, je tam RS500 a potom jsou tam RS200. 500 jsou podle mě ty horší auta, jsou ty Sierry, nebo jak se to jmenuje. A ty dvoustovky by měly být ty rallyčka. Takže celkově už jsme první, je tam za náma hodně vyrovnaný, což je pro nás ideální, protože máme dost velký náskok a jdeme do třetího závodu. A tohle je zase teda nějaká trať trošičku v přírodě, což je určitě vítaná změna. Tohle myslím, že úplně stejně jako ve trojkách to odpočítávání, akorát tam je to se žlutým pozadím ten text, to tady je s bílým pozadím. To nevím, tohle, jestli to je ta stejná mapa, jako jsme jeli minule někdy, předminule už možná. Myslím, že jo, akorát je reverznutá v opačném směru. O, to se hodně nedal tady, já jsem tam zase jako nějaký shooter, ale ve výsledku jsem se tam ještě udržel díky tady tomu kamarádovi, který mě tam podržel.
Tam ten tunel mi připadal nějaký povědomí, jestli to není ta mapa s tím tunelem, akorát, že teď jdem bez tunelu. Wow, haha. Tady jsem dobře prolítnul a jedem nějakou vesničkou. Myslím, že je to možná ta mapa s tím tunelem, akorát, že ten tunel objíždí přes nějakou vesnici. Já jsem tady teď hodně zbrzdil. Podle minimapy mi přišlo, že tady bude velký oblouk a on právě byl ještě větší, než jsem čekal, ale ve smyslu poloměru, nikoli prudkosti. Au, au, totálně jsem to tady špatně zatočil, zase jsem se ve vnitřku ty zatáčky a to mě vypálilo ven a jsem poslední. Tak tohle dohnat bude asi docela zajímavý. Sice máme první kolo, ale já jsem se s tou mapou zatím vůbec nezžil. Přijde mi, že to moje auto je na ní moc rychlý. A mám tady problém. Hlavně já mám strašně položenou tu kameru. Mě by se hodila trošku víc ze zhora, abych viděl tak nějak jako za tu zatáčku nebo zkrátka, co se kde bude dít. Samozřejmě, když to máte najetý, tak je to fuk. To jste tady s tou kamerou asi spokojený poměrně. Já většinou jezdím radši s tady víc sklopenou. Ale když to pořádně neznáte, tak máte lepší většinou jako tu trošku víc nahoru. A ta je právě třeba Ford Racing trojce. Nebo vlastně ne, to je v offroadech, ve trojkách právě ještě myslím není, ve trojkách je to stejný jak tady, kde máte jenom tady tu kameru prostě ze třetí osoby a potom, když to přepnu, tak tady tu takhle jakoby ze zdola. To jsou jediné dvě kamery, které tady jsou, potom v offroadech máte ještě právě takovou víc zvedlou, kterou asi do těch offroadů přidali kvůli tomu, že tam jsou nějaký další mody, kde třeba hledáte takové sošky nebo takové věci a tam je potom fajn, když to máte z jako toho zdálenějšího pohledu a líp na to vidíte. Tady takové věci očividně nejsou, tady čistě závodění, takže no, to je vlastně další ještě rozdíl, protože i ve Fordech dvojkách nebo trojkách tak jste měli různý druhy závodu, měli jste tam třeba myslím, že stíhačku, kde jste jakoby vysávali to auto před váma, když jste byli tak za ním, aby on vás neviděl ve zpětných zrcátkách. Potom jste tam měli nějaký závody na čas, měli jste tam sbírání takových přesýpacích hodin, sbírání kuželek nebo projíždění mezi kuželkama a takové věci. Tady máme zatím jenom závody. Je možný, že jak jsou tam nějaké ty challenges v těch týmových závodech, tak tam možná bude něco takového. Uvidíme. Zatím teda... tak já jsem tady byl v pohodě, ale on jak do mě ťuknul, tak mě prostě vyhodil a já jsem neměl už jak to zatočit. Tady nevím, jestli tam byla vadná textura, nebo jestli jsem narazil vloženě do zdi já. A tohle už je pro nás konečná, jako já jsem se mohl dostat na první pozici, měl jsem tam docela dobře to najetý, ale jak mě prostě vyšoupnul v té zatáčce, tak teď možná stihnu předjet tyhle dva. A dojedem nejlépe na čtvrté pozici, což no, by mohlo stačit na vítězství celkově, akorát zase bude mít trošku horší rank. Ale ono asi bude v zásadě stačit, když to tak nějak vyhrajeme celý ten šampionát. Teda další chyba tady, naštěstí těhle jdou nějak fakt pomalu, takže máme štěstí v tomhletom. Jsou tady strašně pletou ti soupeři, ale s tím se asi musí hod počítat. Tak tenhle úsek teď nevím, jestli to není ten, který mi nejde, že nějaký jeden úsek mi strašně nejde. A to asi není tohle. Nebo je? No, dál už se neposunem. Ta čtvrtá pozice je to nejlepší, co z toho dokážeme vytěžit, takže teď oni ještě nepřijít. Nevím, kolik je za čtvrtou pozici bodů, ale moc asi ne. Ale my máme docela slušný náskok. Nebo ještě dáme jednu pozici? O, tak jsem tam ještě šopnul třetí pozici těsně před cílem. Tady byl vidět lepší max speed toho našeho auta a možná lepší rychlost do kopce. Takže celkově ne o moc, ale pořád první pozice. No a teď potřebujeme být asi první, anebo minimálně zajistit, aby nebyl vepředu ten, kdo je za náma. Což uvidíme, jestli půjde nebo ne. A tohle myslím ta mapa, která mi zrovna nejde. Nebo uvidíme. Třeba ta minulá mapa, tak ta byla fajn, ale bych si třeba s těma klasikama, nebo takhle, ale s těma rychlejma autama to tam nebylo úplně příjemný. Wow, to je v tom městě, to bude dobrý masakr, ale zatím to funguje docela v pohodě. Ono to auto jak dobře zatáčí, tak zrovna tady v těch ulicích to není špatný. A ono je to docela jednoduchý jet v tom městě, akorát teda se můžete rozbít do nějaký ty značky, nebo lampy, stromy a tak. Ale máte tu jasný prostě, kde máte ty hrany, tam v té přírodě je takový, že dost často nevíte, jestli vás tam ta hra nechá projet, nebo jestli je tam prostě nějaká neviditelná zeď. To se vám tady většinou moc nestane v tom městě, takže z tohohle pohledu je to jakože jednodušší na jízdu.
A ten Mustang, který příjemně zatáčí, tak se to s ním dá zajet docela dost dobře. Na rozdíl třeba od toho nákladňáčku, co jsme měli minule, který zatáčel fakt špatně. Zároveň tady i někde prostor pro ten max speed, třeba tady vidíte, jak já ho v pohodě dojíždím. Já jsem ho teď chtěl sejmout, bohužel to nevyšlo úplně jak jsem čekal, nebo jak jsem chtěl teda. Ale výsledku dobrý, jsme alespoň první. A je to první kolo, takže první kolo jsem se dostal na první pozici a teď už jenom si udržet a vyhrajem. Tím, že to jezdí fakt dobře to auto, tak si myslím, že není moc jako problém. To já nevím, jak moc jako, teď jsem se koukal na tachometr a nestihl jsem to úplně ubrzdit, naštěstí náskok je velký. Koukal jsem, že jsme nějaký 240-260, tak jsem si říkal, jak moc jakoby to realisticky šlo v těch ulicích zvládnout. Jako myslím si, že moc ne, ale těžko říct, taky jsem takovýmhle závodním autem nikdy nejel. Jako v takové formuli, kde máte prostě úplně skvělý přítlak, dokážete brzdit a startovat skoro na místě, tak samozřejmě s velkým nadhledem, tak si to dokážu jakž tak představit. A s takovýmhle jako relativně normálním autem nevím, jak to tam úplně funguje, no. Ale tady se mi jede fakt pěkně v této mapě s tím Mustangem, je to úplně nádherná, příjemná jízda, prostě můžete jet jako fakt rychle, to auto zatočí, zabrzdí, když potřebujete, plná nádhera. Závod zdarma, já na té minimapě ani nevidím, teď jsem schválně probrzdil trošku víc, jestli mě dojedou a jsou někde úplně totálně vzadu. Ono je to taky způsobený tím, že oni jsou asi vepředu pořád ty RS 200, a ti Mustangové, kteří by tady jezdili rychleji, tak jsou za nima zaseklí, nemůžou je pořádně předehnat a celý to zpomaluje. Což mě rozhodně nevadí, máme aspoň tady easy ten poslední závod, vidíme, že to je teda čas pod minutu, takže rozhodně jedna z těch rychlejších map. No a tady už máme cíleček, dáme nový rekord. Jo, nejrychlejší kolo 57.13. Bohužel nevidíme výsledky těch ostatních, co se týče času kola, takže to neporovnáme. Ale celkově jsme první a rank je silver. Takže rank stejný jako minule, když jsme prohráli jeden závod. Tady jsem prohrál dva, nebo nevyhrál minimálně, bylo to druhé, třetí místo, což je pořád asi v pohodě. No a vidíme, že teda máme tady silver, silver, gold, což je asi v zásadě jedno, ale neodemkly se nám tyhle, protože musíme jezdit tu týmovou část, která je teda za mě výrazně zábavnější, takže to asi nevadí a vrhneme se na ní příště. Začneme těma challengema, protože tady získáme nějaký peníze, což se nám bude hodit na nákup aut. Asi takhle budou vypadat většina těch týmových závodů nebo šampionátů, že nejdřív prostě odjedeme pár nějakých challengeů, který budeme mít odemknutý. A potom se vrhneme na ten Team Championship a tam něco odjezdíme. Když se mrkneme, pojedeme samozřejmě od začátku na ten klasický, kdybychom šli, tak tady máme třeba jenom 3 závody, tady potom teda už 4. Ale ono zase možná to bude třeba trošičku díl zajet, tak tam budete střídat ty auta. Ale to uvidíme každopádně příště. Takže pokud vám ta hra zatím připadá alespoň trošičku zajímavá, nebo byste chtěli vidět ty týmové závody, což je podle mě to nejzajímavější a nejzábavnější na té hře, určitě doražte příště. Já vám dneska moc děkuji za zhlédnutí tohohle dílu. Pokud příště dorazíte, tak budu samozřejmě moc rád. Zároveň budu moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like nebo komentář na videu, popřípadě odběr na kanále. No a do příště. Ahoj, ahoj.